Hej, já nevím, co to je, ale jdi zpátky. Jako jdi zpátky. Ukáž. Wow. Co to je? Grace. Co to bylo? Tvoji jsou tady taky. Drž to. Já nevím, co to je, kámo. Kámo. Já jsem se prodl za tebou. A nevidím nic. Dobrý. Zabil jsem ho. Kámo! Oni mi vzali více, jedním hitem mi vzali skoro všechno. OK lidi, zdravíme vás u dalšího videa. Točíme úplně hned po tom minulém videu. A víte, ale pokud jste to neviděl, tak se fakt koukněte, protože blížíme se do... Neprozrazuj to, nesmíš to prozrazovat, prostě si koukněte. Jo? Prostě se koukněte, no OK. A tohle to už je pátý díl všeho hardcoreu. A dneska, kámo, je fakt nejvyšší. Každopádně, máme TikTok, takže bude v popisku a dám ho do komentářů. Máme novej TikTok a plus Instagram, dejte nám tam follow, prosím, budeme nadávat vtipný momenty z Minecraftu. A dejte like na tohle video, jestli chcete, aby další díly byly, a tohle to je bez strany. Jako začíná to být hustý, Rečko, Kámo, já jsem s toho úplně, jo počkej, hele, ukážeme na začátek lidem kamaráda dinosaura, nebo radši ne? Ne, víš proč ne? Radši ne, no. Takže tak lidi, teďkon, beze strany, jako teďkon je fakt beze strany velká šance, že umřu. Proto já si nabůstím, vemu si jabka, vemu si všechny boosty a půjdu tam sám, protože Cezmen už nemá to jabko. A neptejte se proč. jako mě to snad ten minulý. Kámo, potom toho dinosaura uděláme pro ně tady kámo, to. Kámo, já tam jdu teda, jo. Hodně štěstí, a uděj tam ohradu všude, jo. Rychle. Kámo, okay. Já se tě lek. Co to já je, kde se tu vzal? Ne, máš 40 životů, nezabij ho. Tvojí a ohradu, jo, okej, jdu tam, kámo. Rychle se nači, kámo, jestli se to sekne nějak. No už se mi to spadl Minecraft. Ne, to pojď. Kámo, hlavně klid. Kámo, aj po mně. Klid. Kámo, já jsem málem umřel. Bez zesady jsem málem umřel. Ohraniš se tam. Počkej, už to dělám. Jo, víš, co mě napadlo? Hej, kámo, mě to došlo. Víš, kde oni se spawnujou? Kde? Oni se spawnou podle mě na tom ledu tady prostě. Máš torčky? What the fuck, to ohraničil tady. No... Kámo, co to je? To bylo hodně narychlo, uznává. Hele, otorčkuj to, protože podle mě oni se tyhle obři spawnou tady na tom ledě. A kámo, já fakt málem umřel. Kdyby jsem si nevzal to jabko lidi, jak jste viděl, jak já bych fakt umřel asi. Kámo, ale já se fakt bojím, jako bez zesem. Tady jsou rybenky, jo, mimochodem lidi. Jo. Já jedu se střelit lukem, jo. Mm-hmm. Kámo, ale prostě jsme si vybrali to, jo kámo, jsou tady. On je tam spawner na ně, víš? Kámo, chargeou jsem! Tak dělej. Kámo, počkej, dobrý. Kámo, nelakej mě. Já je sejmu, oni jsou jako slabí docela, ale oni mají hrozně velký damage. Dobrý. A mají tam spawner, hele. Já nevím, co to... Kámo, bacha! Oooo! Kámo, dělej! Ne. Pomoc! Pomoc! Dělej, pojď sem. Já ti... Pomož mi je! Já ne... Kámo, to tohle není sranda! Já jdu pomoc. Zap ho! Kámo, já to nebudu hrát, tenhle hardcore. Dělej, pojď sem. Dělej, pojď sem. Ty kráso. To stavě jako, co se týče životu. Ale, no, nejsou silný, co se týče životu, jsou silný, co se týče damage, prostě. Damage. Já jsem měl zjít víc šípů. Kámo, ty jsi žil, to jsi usral. Tak. Jo. Kámo, jdi ho nějak zabít, to zvládneš tam. Jak mám já zabít, vole? Udělej nějakou kvůli, jako na tebe nemůže, to je v pohodě. Ty máš luk. Tak to zabiješ mečem, že jo, stačí jenom prostě nějak šikovně. Mě třeba vůbec nebere, kámo, takže mi to úplně jedno, jestli tam je nebo ne. Vem si, že oni se můžou vzít jako... Tady spadla nějaká zlatá helma, jo, mi ta zlatá helma spadla, kámo. Vem si, že ty obři, oni se můžou vzít prostě z ničeho nic na jedno. To je zapavou. Jo, kámo, on je pod náma, ten obr. A on hoří, ne, počkej, zombík hoří, on ten obr nehoří. Ne. Hlavně bacha, nespadneš, nebo něco. Jo, tam ne, to je v pohodě asi. Mám stejně nic tak udělat teďka. Já ho jdu zkusit zabít radši, jo. Nic neumírej. Jo, kámo, to v pohodě zabiju. V pohodě. Ty pavouci, kámo, co to je za pavouky? OK, kámo, hele, skočím cool tam. Kulmar, spider. Počkej. Ne, kámo, ty umřeš. Počkej, ne, uděláme jenom takhle cestičku tady dolů. Tady bude jakoby taková záchranná cesta, víš co? Já to zničím. Hele, ono z toho můžou padat nějaký vzácný věci. Jo, kámo, tam je česká, já tam jdu. Kolik bere pavouk? Počkej, já se nechám hitnout. Kolik mi bere? Aby tě nezabilo na ránu. Kámo, kdyby mě to zabilo na ránu, no ty vole. Kámo, to bylo docela koustý, no. Že to vůbec riskuješ, to je docela. V pohodě. Spawner zničený, jo. Koukáš se? Koukej, počkej, můžu? Co to dělá? No a? Bylo to něco? Co to jako mělo vejít? Tak nevadí, k nic. Ale já zkusím proběhnout tady. To je dobrý plán.
Já se bojím, že sem přijde ten obr, kámo. Já radši budu stavět takhle, jako nad tím trošku. Kámo, jo, hele, lidi, my máme portál, my máme první část toho portálu. Nice, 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 nice. A víš, co to může dělat? Kámo, tam je nějaká díra do nějakého neznáma. Nevím, co to může dělat. Že jo, vlastně z tohohle si děláme ty, nebo takhle. Tohle je součást portálu a to je portál do těch jiných světů, jak jsme říkali, že tady máme asi 30-40 světů. Tak skutečně ano, je tady 30 a 40 světů prostě, kde jsou bosové. Já se strčil dolů, okay, kámo. Okej, krej se. Jdi tam, na, ještě se strčil na tu plošinu. Kámo, já se strčil dolů. Ona přitahuje, no. Co to je? Zapíjí. Co to je? Aha, tak je po mně. Dobrý. Držte. Ona moc nebere, ale taková jako děsivá. Víš co, jako nebere toho, vyděsí tě to. Hele, stavme tady nějaký jako záchraní takový, víš co? Záchraní prostě místa, jakoby. Kámo, další někde ne. Jo, dobrý. Kámo, koukej, kolik jí tady je, ale. Ty krása. Zdrej radši. Já nevím, co tam je za enchanty totiž na nich. Počkej, pomoc. Kámo, já jsem je zabil jsem je. Zničil jsi spawner? Jo, zničil. A oni jsou jako slabí, no, ale jsou otravní prostě. To jdu proběhnout, jo, bacha na ty rybenky, já to jdu proběhnout. Běž první, běž. Tady je to bezpečí, jako když se vystavíš semhle do toho, víš co, jakoby. Já se bojím, že přijde ten obr prostě. Zničil jsi ten spawner teda, no? Jo, je zničený. Ok, nice. Jo, a to ať už mi tady z toho takhle. Bere mi to něco? Už jsem diamantový kouzdáč, já se necítím vůbec bezpečně u TT. Jo, počkej, jak se kopej furt nahoru, ne, ty schody, hej, tudy. No, já to udělám nějak tady, já to udělám spíš takhle, udělal bych to tady, takhle. To je strašně velký fortresska tady. Jako je, no, právě. Tak on tady asi budou větší, víš co? Yes. Jo, tady na tou lávu, kam, já nevím, asi by, možná bude lepší fakt stavět se v tom, ne? Ty jsi nechtěl, no, tak prosím, no, dělej. Ale o mě já zabijou, víš o tom. Já budu první, ty krej záda, jo? Získal achievement, teprve teď jsem získal achievement, že jsem v tý, kamo. Počkej, bacha, nech mi takhle nic samotného. Jo, klasický blazové, dobrý. Bezpečný, vystřel, dobrý. Kam jsi tady něco jinačího, kámo. Jo, dobrý, kámo, jsou mrtví. Kámo, je jich tady trošku víc, jo? No, já jsem právě zmizel, proto. Au. Dobrý, zap ho, nice, je tvůj. Dělej! Jak spadnul! Trafil? Jo, aha, okej. Okay. Já tady budu torčkovat, jo, stejně jako by radši. Jo, torčkovat, no, okej. Pigmeni jsou hodní, že jo, vlastně tady. Jo. Ale já jim nevěřím, kámo, já jim prostě nikdy nevěřím. Já ho zkusím zabít lukem radši. No, okej. Já mám lak, kámo, mám lak. Já si trefil pigmena. Je možný, že jsem trefil pigmena? Já mám lak, kámo, nemůžu ti pomoct. Já mám lak, nemůžu ti pomoct. Okej. Já hořím. OK, nice. Pokračujeme. Hele, já to jdu zkusit rychle ty spawnery zničit nějaký. No počkej, já jdu tady do bezpečí. Pojď za mnou, Ryška. Je tady hodně blaze rodu. Blaze úplně teda takhle. Jo, OK. Já jsem tady nahoře. Jo, dobrý, pojď za mnou, Ryška. Ale česta. Kámo, nice. Další portál. Další část portálu. Je, yeah, nice. Další část portálu. Yes, za ty jabko, to si beru. Jo, já si to zrovna chtěl říct, že jsem to vyžral. No, nemáš za co. Oh, já se hořím. Okay. Ale já když tak tu čestu vyberu potom, můžeme si to tam sem odložit, jo? Okay, já totiž jakoby mám teď docela malou míst v inventáři. Ale musíme si udělat na příští díl backpacky, no. Kámo, to bude hodně dobrá věc. Kámo, tam je nějaká divná ruda, tam je strom. Kámo, okej. Okay. Strom. Co to? Jumpnu to, jo, to je hned pod náma. Ale já jdu vytěžit ty. Kámo. Ale krej se za ty pigmeny! Bohu to blokuje, kámo, ale. To můžeš štít taky, že? Jo, pozor. Jo. Ať nehytneš toho pigmena, omylem. Já to proběhnu, jo? Nějak zkusím. Kámo, tam je hodně vyprusklé, to nechuj, tam ani já hodně. Jo, vidím. Kámo, teď jsi mrtej, tam jich je 20. Ne, v pohodě. Jo, ale je jich tam hodně, co? Kámo, teď mám málo, dobrý. Jako upřímně lidi, upřímně, kámo, vracíme se, zkusíme se vrátit zpátky, protože já mám úplně zničený armor. Já to chtěl říct prostě, ale neřeknu. Kamo! Kde se tu vzali? Oni se podle mě... Jo, dobrý. Ubyho. Oni se fakt podle mě spawnou na otevřeném prostoru, kámo. Já ti říkám, že oni se spawnou na otevřeném prostoru. Počkej. Já nemám místo v inventáři vůbec. Já tady to musím proběhnout, protože tady postavil špatně, že jo? Tady to musím proběhnout. Jo, to je skvělý, v pohodě. Kámo, a ty obři mi vadí úplně nejvíc v tom nédru. Nemám bloky už, jo? Nemám bloky. Jo. Kámo, prostě vem si, že ty obři... Ty obři prostě, kde se tady berou jako vůbec? Doufám, že nebudou u portálu tam na tom místě.
Kámo, ne, ty tam nemůžou být, tam máme přijde ty, vidíš? Kámo, je tady něco horšího. Za polukem. Dobrý, v pohodě, no, to bylo jako hrozný. A... Kámo, lidi, koukejte, já už mám úplně zničený všechno. Mně se za to na ten díl, kámo, ty věci, co kámo, jsem kámo, to je zabil, pojď se podívat, koukej, jo, vidíš jo, to. Jo, a jo, a to jsme si nevšimli, Daru, jako možná. Ne, vůbec, vykopej to. Počkej, nech mě to. Ty jsi to vzal? Ne, to máš, jo, mám akorát Draconid Dust. Draconid Dust. To z toho jde craftit. Vůbec sami. Jo, kámo, Draconid... já vím, to jdou craftit ty základy pro tohle ten mod, no. Au. No dobře, hele, já jdu fakt radši pryč, zastavím to tady. Máme ty, ne, my tam máme už ty, takže no ale oni by se mohli spavnout úplně přesně u toho portálu, že jo? Tak tři, zase to nevyleze, on z toho nevyleze, že jo? A podle mě může skákat třeba víc bloků, klidně. Postav radši, tohle, počkej. Postav, připrav to radši jakhle, no. Tak dělej, tak pojď. Jo, tři, dva, jedna, teď. Aha. Tak počkej, ono je asi nějaká šance, že jo, že... Víš co, já jdu teda na sběrat jiný vajíčka. Tak to bylo docela brutální. Můžu? Počkej jo, tak počkej, tak dávej, tak dva, můžeš? 1 teď. Zase nic. Kámo, že kousněl jako by štěstí. Kámo, tak to asi spadlo. Fakt bylo mega štěstí, který si málem nepřežilo. OK, dejte like, odběr, zvoneček, budeme rádi za komentáře a ahoj. Yes, čus.